Čau zálesačky a zálesáci. Jsem tady se slibovaným videem a dneska se podíváme na to, jaký nožík používám jako EDCčko a proč jsem si vybral právě tady ten. Takže jdeme na to. Tak, je to tady, přátelé, a se musím ještě poupravit. Tak, dneska si řekneme, co používám za EDC nožíka, proč jsem si ho vybral. Je to úplně prostý, já používám od narozenin, a jsem si ho přál tuhle krásku. Je to Kershaw, teď si nepamatuju přesně označení číslem, ale dám vám to určitě do popisku. A je to nůž s označením DIY, což znamená udělej si sám, v překladu do češtiny. A je to z toho důvodu, že vlastně tady má i dva byty, které jdou potom zasadit sem, ale to předvíhám. Proč jsem si ten nůž vybral? Já jsem dlouhou dobu nosil, vlastně jak už jsem říkal v minulém videu, švýcarák a nosil jsem ho v pouzdře. Na tom by nebylo vůbec nic špatného, ale strašně mi vadilo to, že jsem ho musel nosit na pásku a zaprvé mi překážel, ať jsem si ho dal dozadu, dopředu, na bok, prostě vždycky se našlo místo, kde jako dokázal skvěle překážet. A za druhý, jak už jsem právě zmiňoval minule, nechci, aby lidi věděli, že nosím nůž, nebo že mám nůž, a, nebo nosím, to asi jako je jedno, ale nechci prostě, aby to úplně jako viděli, a protože prostě nechci říct, že to jako nepůsobí důvěryhodně, ale asi to není úplně jako nejlepší, a jak už jsem právě říkal v minulém videu, když si vezmete nějakou velkou kudlu, dobrý, když vidíte člověka jako v maskáčích nebo nějakého myslivce, lovce a vidíte, že prostě jako to vybavení má, tak si řeknete asi OK, ale řekněme na to civilní nošení, třeba opravdu jako do města nebo tak, to nepůsobí podle, ani podle mě jako dobrým dojmem. Takže já jsem chtěl nůž, který opravdu můžu vzít všude sebou, je malej, nenápadný, bude mít klips. A hodně jsem přemýšlel nad tím, že si pořídím Leathermana, nějaký opravdu menší model, co zase šupnu na pásek, ale pak jsem si řekl, ne, nechci. Hodilo by se mi určitě něco malinkýho a jednou, teď já nevím, jak to může být dlouho, no roku to možná už zhruba bude, jsem viděl na EDC facebookové skupině úplně skvělej miniaturní nožík, fakt, já nevím, bavíme se o tom, že rozdělaný byl poloviční než tenhle. A já jsem týpkovi psal, co to je za nůž a jako proč má takhle malej. No a on mi říká, hele, nebo napsal mi tam, hele, to je prostý, já prostě potřebuju, aby se mi ten nůž všude vlezl, abych ho mohl všude tahat, aby to nikdo neviděl. A já jsem si řekl, ty vole Martine, proč fakt jako nevzít úplně malej nůž, teď jako na EDCčko, na co ho potřebuješ. Stejně fakt se najde jako úplně málo věcí, na co bych potřeboval velkou kudlu. A na druhou stranu ten švýcarák se mi od Mikovu byl skvělej, ale zase dá se říct těžkej. A hlavně měl pouzdro a to mi vadilo. Pak jsem dlouhou dobu ten švýcarák tahal vlastně v báglu. Mám ho tam jako zálohu prakticky doteď. Ale dost často se mi teďka stává, že si batoh neberu.
a já jsem si dal podmínku, že si seženu fakt malej nůž, který využiju vlastně jakoby úplně co nejvíc. A díval jsem se na něco dostupnějšího, protože já popravdě jsem spíš takový člověk, že ty věci se snažím jako využít na 100% a co si budem povídat, zároveň do toho prostě nechci spat jako 100 tisíce, tisíce, 10 tisíce, takže já jsem si řekl, že opravdu spíš jako chci malinkatýho nějakýho pracanta, který ho vytáhnu z kapsy, použiju prostě na otevření obálky, otevření balíku, já nevím co, opižlání nějakého kusu klacku, prostě nařezání si klobásy, tyho, nad oheň, jo, uříznutí klacku, abych si to mohl upíct. Jo, prostě na takovéhle ty věci potřebuji uříznout paracord, pro vás něco, šup, vytáhnu. Mám ho vždycky po ruce. A chvilku jsem hledal a právě mi padl do oka ten novější model Kershaw, který už má vlastně jakoby tu ručku s nápisama Kershaw, podle toho poznáte, ale objevil jsem tam vlastně DIY verzi toho starého, což je vlastně to, že tady má ty dva byty. A já jsem si říkal, tyjo, Martin, chtěl jsi multitool, tak proč nezvolit tohle? No, tak jsem si vybral teda na narozeniny přímo vlastně tenhle ten model a říkal jsem si, že jako je sice hezký, že tam ty byty mám, ale jako prostě upřímně jsem nepočítal s tím, že je nějak jako moc budu používat a docela mě překvapilo, že netrvalo snad ani týden a hned jsem je použil, protože jsem rekonstruoval byt a stalo se mi, že jsem si zapomněl nářadí a tak jsem využil hnedka vlastně křížový byt k tomu, abych vyndal nějaký šrouby a nůž na to, abych tam přeřezal nějaký věci, něco otevřel a tak. Takže jsem si říkal, wow, Martine, super, udal jsi dobře, mimo to důležitá věc, tady to má otvírák. Takže pro ty, co si berou ještě klasický lahváče, dobrá verze nože, dám si samozřejmě srandu. Já nemám úplně malý ruce a mně se na tom noži líbí, že i přes to, že nemám tak malý ruce, tak vlastně díky tomu, že tady i vlastně jakoby v čepeli má ještě jakoby výřez na prst, tady vidíte jakoby tři, tak se to úplně skvěle drží. Jo, fakt, když to potřebujete zapřít, vezmete a vlastně zatnu pěst a jedu. Jo, je to paráda a já jsem se bál, aby se to drželo dobře, protože mám větší ruce. Jako je fakt, když budete chlap, jo, 2,10 a 130, 140 kg, tak už to asi jako úplně nebude pro vás, protože typu, že budete mít ty prsty už jako do té čepele. A tam není žádná moc zábrana, vlastně to, ten výřez jde přímo jako do ostří. Takže tam bych to asi nedoporučil. Ale prostě pro mě úplně perfektní kudla. Je to něco, co konečně po dlouhý době splnilo mý očekávání a já si to nemůžu vynachválit. Jo, ještě jsem zapomněl na jednu důležitou věc. Já jsem chtěl, aby se ta kudla vešla do, já to tady na těch gatích nemám, ale většinou vždycky rifle mají vlastně takhle tady takovou tu kapsu a já říkám, hele, chci, když už si vezmu EDCčko, chci, aby se tam ta kudla vešla, tam ji budu nosit. Za prvé je to nenápadný, za druhý tu kapsu snad nikdy nic jiného nevyužijete. A já jsem si řekl, jo, tam prostě bude ten nůž. Za první tam nepřekáží, za druhý je vždycky po ruce. To jsou úplně hlavní jako aspekty pro to, abych si vzal prostě tenhle nůž jako EDCčkovej. A nic, nebudu to zase dneska prodlužovat, už jsem se stejně rozkecal mnohem víc, než jsem chtěl. Za mě prostě Kershaw v téhletý verzi úplně skvělá volba, jestli se někdo rozhodujete opravdu pro něco EDCčkový, levný, dá se říct, že i kvalitní, tam je to fakt jako na tom, jak moc to kvalitní potřebujete a považujete, ale za mě ten nůž je prostě dobře zpracovaný, je to teda plast, to je ještě, jsem zapomněl říct, je to plastový, ale pro mě je to vyhovující, protože je to lehký. Prostě skvělá volba, já si to nemůžu vynachválit
a jsem s ním naprosto spokojený, zatím jsem ho nikdy ani na Instagram nedával, protože jsem si to nechával jako takový malý překvápko. A ještě jednou zopakuju, jsem s ním fakt spokojený, fakt ho můžu doporučit. Koupil jsem ho na noženuž.cz, tak nějak to bylo, ale to určitě všichni znáte, kdo tohle to sledujete. Nic, dneska to fakt musím utnout, nebo bych se tak zase rozkecával dál a dál a dál. Čau lidi a u příštího videa čau. No, tak se mějte a sejdeme se v lese. Čus.